Strana 21, cvičení 3. Přečteme si zadání Odpovězte na otázky, tak na jaké otázky budeme odpovídat. Ve kterém století žijeme? Takže letos je rok 2016, takže tento rok patří do 21. století. Kolikáté století bude za 90 let? Takže k roku 2016 při počtu. 90 let a to máme 2106. Hmm, takže rok 2106 už není 21. století, ale za 90 let bude již 22. století. Ve kterém století se narodili vaši rodiče, tak to já nevím ale já mám takový dojem a dovolím si typnout, že by se mohli narodit ve 20. století, ale prosím přesvědčte se o tom, zeptejte se, kdy se vaši rodiče narodili a podle toho určete století.